Ahoj! Ticho teďka. Ano. Po rozednění anebo předsetněním, to je ideální čas pro balónové létání. Rychlost větru totiž nesmí být větší než 5 metrů za vteřinu. Tyjo, to je hustý. Dobrý. A to budeme ještě výš. No, můžeme a nemusíme. Ježišma, mě už volá přítel, určitě. Jsi zvyklou se na to, že jo? No. Babi, ahoj, já letím v balónu. Babi, já mám hrozný strach, tak já ti zavolám, až přistanem. Jo, tak myslí na mě, ahoj. Ale zcela zbytečně. Přijdem na pivo! A už půjdeme na zem. Teď to trošku drncne. Tak, a jsme na zemi. Můžete si trošičku vyhrnout ty kalhoty? Já myslím na kolena, abyste... Ty už se zvětá, ty to máš... Pojďte ke koši. Pokleknout na jedno koleno. Luciek, tím vás tímto ve jménu čtyřech živlů, ve jménu větru, který dal směr a rychlost balónu dnes při letu, ve jménu ohně, který dal balónu sílu vznést se a plout vzduchem. Ježmarja, to svat, bo... To je ofina tohle. Já tahám za ofinu. Tady je to vzadu, vem to někde vzadu. Vzadu. Hoří! Svatba je v prdeli. Naopak, to je teď zachráněno. Plešatá nevěsta. To smrdí. To je smrdí. Dobrý chlupí na jeho ruce. Ve jménu vody, nositelky všeho živého, kterou nahradíme do počest Francie šampaňským. Tak. A ve jménu země, z které jsme se vznesli a na kterou jsme po letu rádi přistáli. Já prosím, povstaňte. Já vám gratuluji. Moment. Plačte, to bude dobrý, bude hůř. Tak kdyby už bylo. Tak a od teďka je vás hraběnka Lucie Komňacká za pár týdnů rosí z Kalvárky. Nezapomeňte to. Je to jednou provždy, až poletíte po druhý, už nedostanete nic, protože lítat už umíte. Děkuju. Já děkuju. Moc.